No, papej. Ukáž, jak umíš krásně papat, jo? Tak si naber. Jak ti maminka říká, že máš držet lžičku? Tak ne, Pipino. No, papej. Tak si pěkně naber. Pořádně. No, ty jsi šikovný. Tak, no a do pusy s tím. Výborně. Musíš si nabrat. No, naber si na lžičku. Nejde to? Ne, tak a už máš nabrané. No, výborně. No, šikulka si. Udělej výborně. Jak je výborně. Zatleskat si. Tak, výborně. Ano, šikulka. Tak, ano, chytnout si to pořádně. No, vidíš to. No, kde to máš? Spadlo ti to, jo? No. No, tak ještě. Naber. Tak. Pořádně si naber. No. No, prstíkem, viď? Naber si lžičkou, ať maminka ještě vidí. Pořádně si naber. A dej do pusy. No. Do pusinky už ti to spadlo. No. Tak to vem a dej to zpátky do misky. Výborně. A teď si to naber znova. Ještě to chceš utřít. Aha. Super, no. Dobře, to stačí. Už to stačí, už je to utřené. Teď si přisuň tu misečku. Vojto, misečku si přisuň a papej. Dej si to blíž k sobě. Posuň si to. No vidíš to, to je nabrané. A šup s tím do pusy. Do pusy. Tak. Výborně. No ty jsi šikulka. To je dobrotka. Jo. Mňam, mňam. Tak přisuň si tu misečku. No vidíš to. Jak je to super. To je paráda, víš? No jo. Šťávičku trochu. No a do pusy s tím. Tak, výborně. Perfektní. No. No a šup s tím do pusy. Tak, no ty jsi super.